Dobrý den, jmenuji se Pavliš. Od malička ráda kreslím, hlavně portréty. Ráda se dívám lidem do obličeje a hledám v nich příběh jejich života, který potom vyprávím dál prostřednictvím svých obrazů. Jak se říká, oko je okno do duše a proto se hlavně soustředím na věrné zachycení očí. Dnes se s vámi podělím o tajemství, jak realisticky nakreslit oko. Pro kreslení oka je důležité vycházet z anatomie. Nejprve si udělejte oční bulvu. Uprostřed oční bulvy je duhovka. Uprostřed duhovky je panenka. Potom oko oblečeme do víček. Nahoře víc a dole níž. A nezapomeneme na oční koutek. Horní víčka kopírují anebo jsou trochu níž, než je vrchol oční bulvy. Dolní víčka také buď kopírují, anebo jsou níž než oční bulvy. A můžeme začít stínovat. Každé oko má svoje světlo, takže ještě si nezapomeneme udělat světýlko, aby oko na nás hezky koukalo a bylo živé. Při stínování dělejte spíš kratší tahy, protože oko je plné různých malých žilek, tak aby jsme tam naznačili i ten život v těch očích. Většina lidí má okraje duhovek tmavší, proto je dobré je trošku přitmavit a do ztracena poslat směrem ke středu oka. Tam vyčerníme panenku. A protože ani bělmo není úplně bílé, tak trošičku přistínujeme i bělmo. Na horní oči většinou stíní řasy, takže tam trošku přidejte stín. U spodního víčka vidíme většinou, nebo skoro vždycky, tloušťku kůže spodního víčka, proto si tam nezapomeňte udělat 2 linie, abyste tu tloušťku toho kožního víčka naznačili. A můžeme na řasy. Řasy rostou většinou do obloučku. Nezapomeňte taky pár řas trošku slepit, aby vypadaly přirozenější. Právě jste viděli, jakým způsobem kreslím oko. Věřím, že jste si video užili tak jako já. A jestli chcete, můžete se se mnou podělit o to, co a jakým způsobem nejraději kreslíte vy dole v příspěvcích pod videem. Těším se na vaše komentáře.